Dobrý den, je čas na nové aktuality. Se začátkem kalendářního roku zveřejňuje řada měst i obcí své plány na rekonstrukce, modernizace občanské vybavenosti a na výstavby nových projektů. Na jaké investice se můžete těšit letos v Bystřici, se dozvíte v následujícím příspěvku. Projekty a plány chystá vedení obce se svými úředníky více než rok dopředu. Na některé z investic se podařilo získat dotace, jiné budou hrazené z vlastního rozpočtu. Loňský rok byl jubilejní, takže s trochou nadsázky jsme slavili a ještě jednou slavili, ale kromě toho jsme taky chystali spoustu projektových záměrů, projektových žádostí ve vazbě na vyhlašované dotační tituly a v tom letošním roce bude opravdu o co stát, protože v rámci rozpočtu obce máme vyčleněno 50 milionů na investice. Tato částka tvoří 30% výdajů z celkového rozpočtu obce. Projektový tým bude i nadále pracovat na přípravě dalších projektových žádostí a dokumentací, které by obec ráda realizovala v následujících 2 letech. Z těch velkých dotačních projektů budeme v letošním roce stavět Bystřický park, což je jedna ze 2 největších investičních událostí v rámci celého volebního období. Bude se jednat o obrovský pruh v centru obce od evangelického kostela směrem k domovu s pečovatelskou službou, smysluplné propojení stezek, chodníků, mobiliáře, zeleně, prostě neustále dobíjení té naší osobní tělesné baterky. Nový Bystřický park bude stát 22 milionů korun a obec byla úspěšná v rámci integrované teritoriální investice Ostravsko. Dalším dotačním projektem opět v rámci ITI bude virtuální realita na základní škole. Škola dlouhodobě prosazovala realizaci tohoto úžasného projektu, na jehož konci bude modernizace 4 odborných učeben s menšími stavebními úpravami, s implementací nejnovějších prostředků a techniky v oblasti výpočetní techniky, digitalizace výchovně vzdělávacího procesu. Mezi menší investice tohoto roku patří 2 projekty. Prvním z nich je parkoviště v Pasekách, na kterém bude 15 parkovacích míst, včetně jednoho pro motocyklisty a jednoho vyhrazeného místa pro tělesně postižené. A tím druhým projektem je oprava skleněných světlíků v místní knihovně. Poličtěno nám do té knihovny jednoduše zatéká a tuto kaňku na kráse, jinak skvěle fungujícího zařízení, musíme odstranit. To jsou dotační tituly. Nemalé investice půjdou z vlastního obecního rozpočtu. Jedním z projektů, který se bude letos realizovat, je mostek na Farské. Což je velice choulostivý dopravní úsek, velice frekventovaná komunikace, chodníky, které nejsou propojené. Tam prostě ty děti, co jdou do školy, ze školy, musí vstupovat do vozovky a to je velice, velice nebezpečné. Tak jsme připraveni v letošním roce instalovat vedle této frekventované komunikace lávku nad tokem Prašivka. V letošním roce se bude pokračovat také ve výstavbě autobusových zastávek a také tato investice bude zcela na bedrech obce. My jsme v loňském roce postavili první takovou referenční autobusovou zastávku oproti evangelickému kostelu. Setkalo se to s velkým ohlasem uživatelů, nejen cestujících, ale i spoluobčanů a my budeme pokračovat ve větvi na Nýdek. V dalším roce budeme volit výměnu autobusových zastávek na další větvi. Možná to bude na Paseky, možná to bude do Pasek, možná to bude do Suchého. Pokračovat se bude i ve výměně veřejného osvětlení z dotačního titulu Efekt v rámci Ministerstva průmyslu a obchodu. Já chci jenom upozornit, že nebudeme zahálet ani v přípravě podkladu a v inženýringu týkajícího se výhledového rozvoje obce. Tou druhou největší investicí v rámci celého volebního období bude revitalizace centra obce, do které se chceme pustit v příštím roce. To je natolik zodpovědný a natolik košatý projekt, že se mu věnujeme už 1,5 roku. Vedení doufá, že i na tuto investici, která určí moderní ráz obce na dalších několik desítek let, se podaří získat dofinancování v rámci integrovaného regionálního operačního programu a v rámci výzvy, která by se měla už brzy vyhlásit. V minulém týdnu vyjeli předškoláci z České mateřské školy na lyžařský kurz do Bukovce.
Jaká byla pro děti týdenní výuka lyžování, vám ukážeme v dnešní další reportáži. 35 dětí ve věku 5 a 6 let od pondělí do pátku každé ráno vyrážely z Bystřice do Bukovce, aby se naučili základy lyžování. Zájem o kurz byl mezi rodiči veliký, protože kvůli nepříznivému počasí a covidu ho nějakou dobu nebylo možné pořádat. Na začátku každého kurzu musí být pořádná rozcvička. Ráno nám tady přijede autobus, máme nachystané lyže a potom rozdělíme lyže a začíná se vlastně se školkama, začínáme na laně, na nejmenším kopci, rozdělíme si je na skupinky, kdo už lyžoval, kdo ještě nelyžoval a potom postupně se snažíme zlepšovat to, co vidíme, že vlastně těm dětem nejde. Teresko, tady dáš jednu nohu a zapneme tuhle lyži, jo, když se nechytí, tak. Většinou to je tak, že máme jako jednu skupinku úplných začátečníků, co ty lyže neviděli ještě ani v televizi, potom máme ty, co už viděli s dědou v televizi a potom máme ty, co už na tom i stáli a takhle si je rozhodíme a potom zlepšujeme to, co jde. Na svahu nebo spíše na rovince strávili děti po každé 2 hodiny, ve kterých se jim instruktoři intenzivně věnovali. I u tak malých dětí už lze poznat, kdo má ke sportování vztah. Jde hodně vidět, jestli se ty děti hýbou nebo ne, když mají nějaké kroužky, nějaké atletiky, fotbaly, florbaly a podobně, tak jde vidět, že ta pohybová schopnost je daleko lepší a ví, co ty svaly vlastně dělá. I když spadnou, tak jim to vlastně nevadí, zasmějou se, vstávají a jdou a vlastně ty děti, které sedí doma někde za počítačem, tak potom padají, říkají, že jim to nejde a jsou gumové a takové žížaly, no, ale jde s tím pracovat. Právě díky sportovním základům se pak odvíjí i to, jak rychle se děti dokážou naučit ovládat lyže. Když je pohybově nadané, tak většinou nám sjede krásně kopec samo, umí zatáčet, umí brzdit, kontroluje tu jízdu. A když to nejde, no tak mu pomůžem si jet ten kopec a potom je to na další jako práci. No. Třeba teďka první skupinka, co mám, tak to jsou ťapači a zkrátka máme středu a pořád s nima ťapem lyže vedle sebe, protože není šance, jako aby sami si jížděli. Ale ostatní skupinky už jako jezdí a jde to. Hrozně záleží od toho dítěte. Na instruktory během 2 hodin čekal nelehký úkol. Nejen učit děti lyžovat, ale také jim je nasadit a dávat pozor, aby se jim nožičky a lyže nezamotaly dohromady. Optimální počet je 5 až 10, řekněme, že ten instruktor jako zvládne. Třeba odpoledne osobně mám jako větší skupinku, tam mám 12 dětí, ale to jsou všechno lyžaři a právě se zaměřujeme na to zlepšování nějakého jako carvingového stylu nebo smíkaného oblouku a přechod do toho carvingu. Takže tam už potom ty děti, když jsou starší, ty školy, tak oni poslouchají lépe a když jim řeknu stůj, tak stojí, zatímco ty školky, tak oni se furt tak někam vrtí a někam utíkají. V den našeho natáčení bylo v Bukovci mrazivé počasí. Teploměr ukazoval minus 8 stupňů. Děti si lyžařský kurz i tak užívali. Co už jsi tady naučila? Lyžovat. A uměla jsi předtím lyžovat? Ne. Co už jsi tady naučil? Lyžovat. A jak se učí lyžovat? Co musíš dělat? Mít takhle nohy, no a tlačit na nohy. A baví tě to? Jo. Zatímco od pondělí do čtvrtka se děti učili lyžovat, v pátek se na ně přijeli podívat i rodiče, aby viděli, co všechno se dá během 5 dnů naučit. Jarní prázdniny se nezadržitelně blíží a pro ty, kteří chtějí během 5 dní zažít plno dobrodružství, připravilo místní DDM Jarňáky v Bublinách. V pondělí bude Bystřická olympiáda, v úterý valentýnské překvapení. Ve středu se pojede na brusle do Českého Těšína. Ve čtvrtek se můžete těšit na deskohraní a v pátek bude Byl jednou jeden život. Záleží jen na vás, zda budete chodit po celý týden anebo ve vybrané dny. Přihlašování je možné online přes internetové stránky ddmbystrice.cz v sekci akce. Bystřický dům dětí a mládeže pořádá od 6. února nábor do kroužků. Ve druhém pololetí můžete vyzkoušet pestře zaměřené aktivity, jako třeba keramiku 2, makronky, instruktorskou akademii, atletiku anebo florbal pro pokročilé. Podrobné informace naleznete na webu www.ddmbystrice.cz. To je z Bystřického reportu už vše. Opět za týden se na vás budeme těšit u nového vydání zpráv z obce. Do té doby se mějte hezky. Na viděnou.